Stařečku, jaký je to pocit být kaštan? Je to úžasný, užívám si to. 20 let jsem si tohleto trpěl a teď si to užívám, jo! Počkej, jak se mám rozdělit na dvě? Každý. Já když jsem hledala nějaký ty hádanky nebo něco, tak jsem zjistila, že v České republice je mistrovství přetahování. Eliško, odstartuješ to? Netrhat, tahat jenom. Počkej, ale oni něco dostanou Prohráli. Každý dva, jo. Každý dva. Hele, to už mám dvě piva. Sajzy, ty to nech a pojď soutěžit. Pojďte, no, pojďte. Pojďte. Užová tam mě vždycky bavila. A Míla mu udělala, co mu na očích viděla. Prosím tě, Mílo, my už to máme vymyšlený. Jedno, kdo vyhraje, nesmí vyhrát Lenka. Počet tam dělá hat-trick 3 roky za sebou, to znamená všichni proti Lence. Ano. Na to se napijeme. Takhle si tady vezmete. A zničíte tu podlahu. Tak, Eli. Mně se líbí, že růžová je první. To jako, že se vyhrál. Počkej, tady máme máš si za košku? Máš. Budeme škodit. No, tam mají vydržet na tom hřebíku. Já nemůžu být s manželkou přece. No to už neplatí. Je to smutné, ale můžeme. Děni. Zelená, čtvrtá. Červená. Bože, ty jsi věděla, že to nedávají. Buďme hodní. Obe nebo kukávej taktiku a stav. Takhle, kamarádi. Já byl první, oni mi to zkazali, ale. Ty brďo. Vy vezmete takhle ty kleště. Drž. Zavážeme kličku? A vy zavážete klíč. Nedrkej. To bych blil. Jak se ti z nás můžou klepat? No právě. Kdo bude první, tak zvedne tu botu a my si napíšeme 8 bodů za to, že nakreslíte duhu ve správném pořadí. Ale nerozbijte ty barvičky. Pojď to. Já chci růžovou! Růžová, kdo je růžová? Je to na efekt nebo na čas? Vůbec to není na čas. Ale pomalu s náma. Červená. Číslo. Červená 5. Jeden. Tady to je. Já se na tebe sednu, chceš? Tak. Počkej, já si na ní sednu. Šlapen. Jo, To se nepočítá. To je prodaný! Je to. 3, 2, 1, jedu! Tady začínáme. Tady jsou trasy, sem potom napíšeme celkový součet, aby jsme vás mohli zkontrolovat, jestli nefixujete, jo? Natáhla jsem trasy. To znamená, že vy nepojedete jako bezmozci, ale budete koukat, kde tohle uvidíte. Kde to uvidíte, tak tam uděláte šipku. Čili vám bude psát sem čas, body. Vy jenom jí pomozte v tom, že nezapomene třeba vám napsat čas. To je nějaká kravina. To je nějaká kravina. Ale je to u vody. Ale Petra někde nechá helmu a
Pavel někde píchne a... No ale Pavel když píchá, tak mu to jde. Jsem tě musel doplnit. Petra se to snaží zvrátit dresem, jakože je růžovka, ale... Říkal, že je lekce na filmově. Blbě vidí. A kam máme jet? Hele, jsme v záběru. Připravte se na startovní pláž, Jirko, pojď. Ano. A vyjíždíme tam a doleva dolů. Ahoj. Ahoj. Vidíte teď povolená šlapka. Stanoviště? Měření času? Tak co říkám? Asi jsme se ztratili. To snad ne. Musíme to kontrolovat průběžně. Papa. Objedou to a pojedou dál, předají ty druhé skupině. Dobrý den. Vítejte. Dobrý den. Chcete tu knížku? Tady si odložte kola. Jsem neslyšel v Uděláte životě. dvojice. Nasednete tamhle na dvojkolo. No jestli si myslíš, že vypadáš líp. Prostě je to o tom, abyste opravdu Počkej, a slova jsou jako na každém... body No to za jste to, si napsali ty slova, každá skupina, takže ta slova... Pavle, vidíš, jo, já už vidím. To jsou záda, to není prý. Tak koukej, čtěte. Píš, honem! Cestou tam i cestou nazpátek, tak můžete jet. Počkej, musím hledat. A dobrý. Je to protéza. A ta peninsula byla fakt peninsula, nebo jak se to jmenovalo? Peninsula. Tak jo, tak vám děkujeme za účast. Tak tady máte brzdu, jo? Bacha, startovní pes. Brandy. To je startovní čára. Dobrý den. Ahoj. pojedete rovně. No. Na těch kuželech jsou slova, které jste si vymysleli. A vaším úkolem je zapamatovat si je všechny. Nic nevidíš, jak to máš blbý. Já taky ne. Teda vám to šívám to kluci. Tak ono je to, jak je to blbě natočený, tak se musíš podívat i cestou zpátky. Duha. Jako to poslední, jo. Jak bylo to tvoje? Peninsula. Pište ty, já nevím psát. Jo, dobře. Nám chybějí dvě. Ne, tak Má jiný pořad. Jo, aha, máme tu jo. A my takže to má tematicky se, to jsou vařící kluci. No, tak. To poslední je mrtě. Mrtě. Já se hlavně musím podívat, Líďa vám dá pivníky. Dám vám pivníky. Šlapej dál. A táhni ke všem čertům. Je, ahoj. Dneska nějaký místňák na nás vystartuje, já mu to vysvětlím. No, tam je zařízení na hradu. To je nějaká Tak fixou, já se červenou. Výborně. Další.
Další. Ne, váš nějaký. Jo, nespěchej, jo. Nespěchej. Hlavně, aby to bylo krasopisně, jo. Ano. Takže ty dojedeš Leni sama? Mě vystřídám, ale já nevím, ale... 5. Červená. Tady je dobrý vzduch, řídky. Páč nám není dobře. Moc vysoko. Bych si to možná mohla... Už máte jenom 9 minut. A oni udělali... Vůbec nejede. Poběž, nevymlouvej se. Jo, když spěli, no, to je fakt tohle. Držák na plyn. No nazdar. My jsme úplně u jiný skupiny. Tak teď. Si myslíte, že pojedu? No jedeš. Tyjo, to je prdel. Teď to brzdí. No, k čemu to slouží, no. Jo. To je ale třída. Já jsem možná cestou po. Tak tady 1 až 8, už teda 2 tam nejsou. Takže se 6 Pavle, takže zbylo na tebe tady ta 3 a 6 a případně ten bonusový. A 1 je tam to, jo? Jasně. Já 2 hlásím. Jo, 2 hlásíš, 1 na poradě. Když tak něco vybereme, něco přijde. Jo, už to vidím, tady vidím. Tak si 2 předměty vyber a můžeš je přivést už rovnou. Kde jsou holky? Ty seš... No, už jsou dole. A kde dole? Tady to se běhni dolů po téhle cestě, furt dolů. Na daleko neuteče bez kola. Říkala mi, že tam bude dřív než ty. Víš si otru koleno? Je jsi šikovná, neodřeš. Tak máš tady už teda -2. Pojďte už. Prohlídnout teďka ten 9. Nemůžeš mít ty kolik chceš, nebo teda jako můžete si, můžeš ho, když tam pojedeš. Pojďte. Pojď. Zaber. Víš to určitě? Nebo se chceš poradit? Jeď. Ona řekne jeď. Jedeš, ale je to dobrý. Riskem, šturmen. Jak se to brzdí? To je hezký stroj tohle. Má to brzdu taky vzadu. Jo. Nemá to brzdu, takže včas musíš tak jako ruku. Ty to musíš takhle, 1, 2 a odrážej se, aby si jel rychleji. To je zadření nějaký, to nejede. Bacha, nebrzdí to, jako nemá to brzdy, takže včas zpomal. Trojka je mikrofon. Takže to neříkej, to si pamatuj. To si pamatuj, to ani nemusíš, ale tak jako... A nemůžeš si to vzít do ruky, ne? Můžeš. To se dá otevřít. Ještě to otevřít, ne? Tohle zadření nějaký, tohleto, ta levá bota. Jaký máš čísla? Krvavec. Tak dělej, říkej. Trojka je vřetena. Přetánko, no. Vřetena. Přeteno, 3. Máš správný číslo, chlape. Nebo to byla 6. Tak 2 věci jsi měl zapamatovat. Mikrofon. Hele, 2. Ne,
dojeď si sem. No tak já vám šetřím čas. Teď jsem to zapomněla. Jo, to je to držadlo, co se k tomu přidělává asi nějaký. Je to držák a přidělává se k tomu asi nějaká pila. Nebo... Protože máte rádi vodu, tak si sednete do kajaku. Takhle, jeden. Bych ti neujela s lodí, prosím tě. Čím to nalepíme? Je to samolepící. Nekuje na pořád. Ještě nějaký asi úvod. Bílý na Ústí nad Labem. Baltské moře, co to tam dělá? Baltské moře, A plavete po Labi nebo po Vltavě? Ano, po Labi i po teďkun právě výjíždíme do Vltavy. Ano, oranžová. Tak, tady máte jeřáb. A vylovíte si balíček svý barvy, jo? Tak tady bude jeden. Tady bude jeden. No to mě... Zatáček, musím to trochu vyklonit. Já právě jsem se ptal Hani, ale... To ti nenapadlo? Ne, já si to chci ulehčit. Výborně. Už jsou tady. Tak. Máme tu mety dobře. Hezky, výborně, výborně. Tak, tady máte poklad. Ale to křižujeme. To znáš, ne? Otáčka. Ne, tady zastavíte. Tady je kruček s lodičkama. Tak, zaparkovat. Úplně stejně jako. Ale měli přehozený Ne, takhle to ne. Ne, nekruč si, Maruško. Můžeme jim běžet, my jsme totiž dobrý. Jsme totiž dobří vodáci. Tam je přidání vlevo, přidání, tak. Jdem. Jo, tady díra. No, tahejte tam. Výborně. Tím pádem tam budou prázdní políčka, úplně bílý, to by nešlo. Ale my máme, bílý políčka máme. Zabereme. Jdem. Jo, že vy jste výborní. Dobrý. A pak by tam potom mohla být tady, teda. Kde je přístav? Piv. To si i já dám pivo. To mám hotovo. Nemůže vypadat člun! Kam jede? Jednou rukou pádluje, podváděj! Podváděj, jednou rukou se nepádluje! Tady máte jeřáb a tím jeřábem vezmete svoji barvu. Jaký jste? Červený, běž tam do toho rohu. Tak červený. Jste pětka? Jo. Tak, levá nahoru. Pravá dolů. Pravá, Nemůžu spadnout levá, ke sněhuláku. pravá, Až půjdu zpátky. pravá, Pravá. pravá, Co? krok. Pravá, levá, Levá. Já chci dozadu. To se nedá. Já jdu dozadu. A kam až dozadu? Popojíždím. tak, přišlápnem, doleva, přišlápnem, doleva. Babi, to je zajímavý. Po Slovovici padám vždycky dozadu. Mám to vzít? Jo.
zase dali. Abyste se to naučili nakonec. Ta hláška je zelená, tak Jo, teda jasně. Tak tady co my máme? Počkej, tak já jdu sáďou. Ty vado, tak teda moc se nechytám. Já taky ne. Dívka na koštěti. Tak dej sem oranžovou. Ale pozor. A tady jsou nějaký anglický jména, to znamená, že to bude anglický film. A tady jsem někde viděl Pearl Harbor, no, tak to bude asi patřit k sobě. Marta, tak to bude líbáš jako ďábel, ne? A jdeme, pravá. No šup, pravá. Pravá, levá. Levá. Všichni do tiska zvedem mějku se opíráte. Pravá. Pravá. Levá. Ježišmarja. A jdeme, levou, jo. Levá. Pravá. No ale už ten rytmus máme i bez říkání. Raz, dva. Raz, dva. Raz, dva. Raz, dva. Raz, dva. Jdou jí do strany. Raz, dva. Raz, dva. Raz, dva. Co na tom je, teď je to lehký. Raz, Úplně dva. Ale víte co, uděláme to jinak. Začínáme pravou a dáme rytmus. Tak vždycky raz, dva a na ten celý vždycky budeme, jo? Tak. Dobře. Takže pravá. A víte co, ještě jednou pravá, dáme 3, 4. Pravá, 3, 4. Levá, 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 3, 4. Už nemůžu. Dobrý. Pravá, levá, pravá, levá, pravá, levá, stop. Levá, pravá, pravá, levá, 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 senosáva, pravá, levá, cukrkáva, pravá, levá, limonáda, pravá, levá. Máme tu Vánoce a každý se omlouvá, takže si musíte obou kloubky a dojít si. Každý mi přinese jednu kouličku a Jarda 2. No a vy nejste snad růžový družstvo, nebo jste? My jsme oranžový. Jo, já musím v barvě. Ty musíš v barvě družstva. Jo, za radu. To nám říkala jednu kouličku. Ne, svou barvu. No, to si neříkala. Kurva. Já tady udělám škodu ještě. Protože já jsem zjistil, že mám něco dvakrát. Například tohle. Tohle to rozpomnělo. Červená na kameře svítí. Je to barevně dobrý. Au. Au. Bobe, nepředbíhej. Už jdu další. Jsem tady jednou nejstarší. Tady jsou vypadané lístečky. Zelená. To asi vypadává z té růže. Nevím. Nějaká nápověda by nebyla? Či to má to vlastně třeba tak? My jsme tu byli dřív, ale ty interpreti nám nešli. Jednou pro velký úspěch. A nás to baví. Ty si zajezdíš takhle na lanovce. A to je pravda. A ještě pojedeš pro jedno vejce? Jak to? No protože každý máte 2 vejce. Ty vole. Jakou máš otázku? Kolik máš? 3.
Hrajeme hru mokrá okna. Ale jestli do toho budete směnit. 4100. Ano. Ježišmarja, do pomocí. Připsat vody, drž mlčíš. Martíku, to nejde otevřít. To tě pokoušel. Tak povídej. Kam to mám dát? Do koše hoď vejce. A Vejce nemám. Počkej, jak nemáš vejce? Ona měl zatknout. Jo, mám, aha. Koch. Odpověď. Koch je odpověď. Bacha, bacha, bacha. Já to teda špatně, ale... Můžem. Ono je to tady poslinka. To sedel. To mi neber. Která jste skupinka číslo? Zelení. Vajíčko taky zahoj, tak, pust se. Bez porady, vej, to bylo. Jo, ano. Nic se neděje. A mě to taky nenapadlo, že se povezu pospát. Ty vole. Ty vole. Že to podle logiky je špatně napsáno. Chyťte mě. Že je to hrozný. Chyťte mě. Jo, na tu správnou, co jsem vymyslela, tyjo. Ne. I to vajíčko tam můžu hodit, jo? No, zejména vajíčko. To nevadí, tady nejde o cíl. Jo, jsi chtěl umýt obličej. Jasně, mi to dělá dobře ta voda dneska. Nejdřív oddělím patra a pak půjdu křížem. Vejce. Já ho tam můžu dát najednou, pá. Jedem. Já nemám lavor. Jakoby to bylo platný. To je strašný. Co vy to děláte? To je z lásky. Takže můžu odpovědět? A musím ti ukázat ten dotaz? No, řekni mi, na co mi odpovídá. Prosím tebe, dělení dortu, takže ho rozdělím podélně a pak takhle. No. Krásně, super. A co jste číslo za skupinku? 5. Ležím. V pořádku, ale jakou stranu jede autobus? Tam. Doleva. Doleva. Jo, dobře, v pořádku. Bylo to dobře, nebo bylo? Nějaký pěkný vajíčko. Můžu si ho vzít? Tak Nějaký pěkný si vyber. Ano. Mám tady nějaký kupecký počty. No. Už to vyšlo na 4100. Správno. Tady to nebylo. Vejce. Vejce už lovím. Tak to děláš. A můžu dolů? Prč. Prč se, a my tě sundáme. Terezo, on už má 2 vajíčka. Takže tam vidím, že máš 2. Nebo to je... Mám bordel. Jedno. Jedou, takže 25 tisíc. Mňamka. Povídej. Co? Pravo. To co si usoudila. Jo, a co jste? Svátá skupinka, čtvrtá, třetí. Co to za číslo? Nemyslela teda dolů, ale... Mám ten dort na kříž a pak do půlky. Já mám mikinu tady, jestli chceš. Bacha na packy. Nespal se. Tak je, máte to na čas. Tak myslím, že na to přišel. I tady ta držka hrozná nevymáchaná, tak to je 11. No konečně to někdo řekl dobře. Konečně. Jsi první. Sama
si tam naplivej, výborně, to video. A potom ji bude vytahovat to další. A odpověď říkám na konci. Mě tady až... No, mám tohle, to je to dvojka. Všecko tam vyhoď a řekni odpověď. Kostky. No, není. Není? Není. Teď si to bude zase blbě, jak si mě nepřejte. Mám lidský hlavy a je jich podle mě 10. Je to dobře. Ještě víc. Ještě jedna. Řekla jsi tu odpověď? Řekla, no. Řekla, ale blbě. Už se ti to nemyslí. Tak povídej. 5000. A je to špatně. Jak to, sakra? Ven si do ruky místo, jestli chceš. No neutop se nám, Berečko. Vypadá to, že jo. No. Tak povídej. Můžu tam hodit? No, můžeš. To jsou zrcadlově číslice od 1 do 7. Já sám. Správná odpověď. To se nebude používat. Byli jste úžasní, byli jste teda jako fakt poklona. Vy jste to všechno, ne, že vy jste to všechno dali, jo. Ale to ještě není všechno. John za brousy žiletek 10 díků. Chceš to? No tak to chci. Tak je to tvoje. Děkuju. Protože Cejs tady pořád lítá mezi námi a dělá, co může. Tak Cejzi, chceš tuhle starožitnost? Jo. Ukradl jsem ji jednou ve škole. Tak mamčo, tady máš pro Elišku. Tričko jsem krásná. Další, Pišvejsova Konstanta, který získali nejvíc bodů a protože jury nikdy nedostalo žádný tričko, tak dostane triko. A nejvíc získala Zlatka. Tak Zlatko. Tady máš 38 bodů, ale počkej, to teprve budeš losovat. Denny 26 bodů, Bubu 25. Děkuju. A teď losujte tak, abyste pomohli tomu správnému. Takže pojďte. Prosím vás, já vám řeknu, kde je ta růžová, jo? Žlutá. A nalepte to tomu správnému družstvu. Děkuji. Děkuji. Publiku. 5. místo. Janinka, Emír, Míra. Bylo nás smích, to je prodaný. Děkuju. 4. místo. Adélka. 3. místo. Maruška. My jsme byli Evča. Jak to, že tam vůbec může být ten opilec? Bo by měli tady to. 2. místo. Terka. Tady ty teda Pepe někdo nezná, protože to píše Pepe. A Hanka, Haní. Jsem tady, děkuju. No, to je tady, ježišmarja. 1. místo. John. Petr. Ježišmarja, no to je prodaný. Zase podpus. Eliška vám to vyhrála, no to je na okno. Děkuji. To se to vyhrává, jasně. Tak, Zlatko, pozor. 21. cikl. 538 metrů jsme nastoupali. No, hezky. Takže já vám taky gratuluju. Děkujeme. Úžasný jste byli, úžasný. Úžasný. Vy jste perfektní úplně. Starosta chce něco říct. Já bych chtěl jenom říct, že je to skvělý, že se toho Míla ujala, že se to moc povedlo a že moc děkujeme. A jo, to vezme příští rok. To jsem chtěla říct, ty jsi se tak osvědčila. Já jsem chtěl říct,
že se mi to moc líbilo a že Míle přeju dalších úspěšných 19 let. Já doufám, že Mílu nic takového nenapadne, protože my bychom se už v lednu rozvedli. Možná i tak. No, jak je dobře, viď? Ale byla úžasná. Vždycky bych udělala pravidlo, kdo zvítězí, tak to bude příští udělat.